kdo v sobotu 24. srpna zavítal na Valašsko-Meziříčské náměstí, mohl si vychutnat hned tři prožitky – hudební, vodní a pivní. Na pódiu se během dne a večera vystřídalo několik hudebních skupin, vítaným osvěžením v parném dnu byla tryskající fontána. Všichni milovníci pěnivého moku si dosyta mohli užít první ročník Valmest Craft Beer Festivalu. Myšlenka vznikla v hlavě našeho pana starosty, který si takový festival už dlouhou dobu přál, a kulturní zařízení v čele s Romanem Štěrbou se toho chopili. Zorganizovali příjemný festival a věřím, že se stane tradicí v našem městě. V nabídce byla řemeslná piva 11 malých regionálních pivovarů. Určitě bych si vybral, a jelikož o pivu něco vím, protože jsem 15 let pracoval v pivovaru Bernard, jsem rád, že i tady ty místní pivovary hodně vaří nefiltrované pivo, což je dneska velice moderní a populární, takže návštěvníci tady našeho malého beer festu můžou zkusit. Spokojení byli návštěvníci i vystavovatelé. Jsme tomu velice rádi, že se podařilo zorganizovat tuto patriotskou místní akci a zúčastnili se i všechny místní pivovary, což je vidět, že pro všechny z nás je to důležité. A to i z toho důvodu, že lidi naše pivo sice znají, ale někdy je dobré přijít blíž za nimi. Měl jsem právě to Ogara a teď tady to rožnovské pivo, ale uvidím, jestli to s Českou stihnu. K vidění byly také ukázky jednotlivých sladů, ze kterých se piva vyrábějí. Lákala široká nabídka pivních speciálů se zajímavými názvy. Černá Máňa, Čulibrk, Cyril a řada dalších. Pivovar Valašské Tornádo spojil svůj název se jménem úspěšného sportovce. Valašské Tornádo je moje zápasová přezdívka a taťka si tak nějak nechal namíchat jako pivo ve Valašku a neměl proto jméno, takže jsme se tak nějak jako bavili o tom, že to vlastně bude tak nějak jako tak, že já budu taková nějaká chodící reklama a že to tak nějak spojíme a vlastně zápasím pod tou přezdívkou. Teďka mě čeká vlastně profesionální zápas tady s Gáborem Borárošem pod organizací RFA a v prosinci bych měl letět vlastně za českou reprezentaci, reprezentovat Česko do Jakarty na mistrovství světa a měl bych tam obhajovat tak trochu titul, protože v květnu jsem na Slovensku vyhrál mistrovství Evropy, takže teďka taky jedu pro zlatou placku. První ročník pivního festivalu se vydařil, tak za rok ve Valašském Meziříčí opět na viděnou.